Takže Aneta Kladivová a Alice Rusová po porážce na českou dvojici Kristýnou Hrabalovou a Niklou Tomanovou v prvním kole deblu tady na ITF turnaji Machala Lake Open 2017 ve Starých Splavech, když podlehli v poměru 3-6, 1-6. Tak začnu třeba u vás, Alice, jaké je vaše hodnocení zápasu? No asi špatné, docela jsme prehrávali cez No Eddy, jsme mali smolu a jsme se jich snažili tlačit a tím jsme robili víc chyb. Co vy, Anet, souhlasíte s tím, co řekla? Jo, určitě, dělali jsme moc chyb, no vlastně moc jsme to nedostávali do výměn, takže jim se to hrálo dobře. Takže určitě měli jsme to dostat víc do výměn, uhrát celkově víc míčů, nepovedlo se to, no. Vrátím se k vám, Alice, co podle vás rozhodlo, že jste prohráli? Tak já nevím, no. Asi, že jsme uhrali méně míčko, já nevím. Co vy, Anet, jaký máte na to názor? Jo, tak určitě má pravdu, no, tak celkově vlastně jsme s nima drželi krok ze začátku, ale pak jsme si to nechali utéct, že ten první set se nám nepovedl ke konci a pak oni si udělali náskok a už se to blbě srovnávalo, no. Jak se vám tady spolu na turnaji hralo? Já myslím, že dobré, my jsme párkrát jsme už debla spolu hráli, takže jsme věděli o sobě na tom kurtě, kde se máme pohnout docela. Když se spolu potkáte na turnaji, zahrajete si spolu ještě? Jo, tak když bude příležitost, tak určitě jo. A u vás ještě zeptám, jaké máte další plány, kde vás můžou diváci vidět? Tak my teraz ještě hráme mistráky, když dohráme mistráky a potom se uvidí, no. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.